Ahoj, zdravím vás, jmenuji se Petr Koťátko a říkají mi Koťátko, nebo já někdy zdravím úslovím mňau, aby mě všichni poznali, a jsem kriminalistický technik, což znamená, že zajišťuju důkazy a jsem většinou první na místě činu a čekám, než dorazí ostatní a mám pro ně nějaké informace, které pomůžou řešení případu.